Narazili jsme na Škodu Octavii, která najela 500 000 kilometrů. Je to 2.0 TDI z roku 2004. Takových aut jistě znáte i vy docela dost. Existují různí kilometroví milionáři. Ale představte si, že tahle ta má kompletně zmapovanou servisní historii. Takže přesně víme, jak dlouho v ní jednotlivé komponenty byly, jak jsou staré a můžeme hodnotit jejich opotřebení vůči tomu kilometrovému stavu. Co se týče karosérie, kterou zde už vidíme odstrojenou od interiéru, hnacích agregátů a podvozku, tak karosérie je na tom překvapivě dobře. Opravdu za těch 10 let se tomu autu nestalo nic zásadního po stránce protikorozní ochrany ani pevnosti. Nemá strukturální vady, nemá trhliny ve svarech a co se koroze týče, tak je pouze v místech, kde vlastně došlo k mechanickému porušení protikorozní ochrany, jako jsou tyhle ty prahy. To by se řešilo vyříznutím prahu a v podstatě navařením nového dílu. Nejvíc vás jistě zajímá motor. V tomto případě to byl agregát 2.0 TDI, 16 ventilů v provedení bez filtru s výkonem 103 kW. Tenhle ten motor nemá mezi experty zrovna dobrou pověst. Často mu byly vytýkány netěsnosti hlavy a celkově se o něm říkalo, že životností a odolností nedosahuje kvalit agregátu 1.9 TDI. Nicméně my musíme konstatovat naprosto perfektní stav spodku, no ale bohužel limitní opotřebení hlavy. Nicméně bavíme se o 500 000 kilometrech. Opravdu šokující pro nás byla kondice spodku motoru. Už to, že písty při demontáži na nás prostě z těch válců vypadly, jelikož na vrchu těch válců není vůbec žádná hrana. A hlavně proto, že pod těmi písnými kroužky prostě nebyl vůbec žádný karbon. Tohle to je něco, co opravdu nevidíte, aby s písnými kroužky, které vyndáte po 500 000, bylo možné v těch drážkách takhle hýbat, že nejsou ani trochu zapečené. To je, kdo tomu rozumí, tak prostě ví, že to je naprostý šok, že to neexistuje, nevídáno, neslýcháno. Podívejte se taky na lágry, kdy prakticky není vidět žádný rozdíl mezi spodním a horním, jo? Přičemž vždycky ten horní bývá daleko víc projetý, protože na něm v podstatě spočívá ten točivý moment motoru, respektive výsledek těch expanzních tlaků. Tady jsou na nejvýš dva malé škrábance. Trochu hůř na tom byla hlava válců. Její hlavní problém byly ventily. A ventily kvůli hydraulickým zdvihátkům. Podívejte se, tady je hydraulické zdvihátko, které je v pořádku. To nezmáčknete. Ale nadpoloviční většina zdvihátek už byla netěsných, úplně měkkých. Takovéhle měkké zdvihátko pak způsobuje, že se méně zdvihá ventil. U tohohle toho motoru se to paradoxně neprojevovalo žádnou hlučností, na kterou jsme vždycky byli u zdvihátek zvyklí, ale projevovalo se to obtížnými starty. Dokud totiž nezafouká turbo, tak tou menší světlostí ventilů proteče méně vzduchu a motor má menší kompresi. Tady už se dokonce stalo, že jeden ventil se nám nepodařilo vůbec demontovat, protože on má vlastně už rozklepaný vzadu dřík, takže už neprojde svým vodítkem. Některé výfukové ventily už podlehly v podstatě tepelné erozi, že už jsou okousané a jejich těsnost není stoprocentní. Také některé ložiska, lágříky těch vačkových hřídelí už jsou projeté. Tady vidíte, že je projetá první, druhá, třetí vrstva kompozice až na ten podkladový kov. Naopak, samotné palce vaček jsou ve vynikající kondici, protože na rozdíl od starších motorů 2.0 TDI s jedním vačkovým hřídelem, zde nepůsobí přímo na hrníčkové zdvihátko třením, ale působí zde odvalováním přes rolny. A to je velice dobré řešení s nízkým třením a nízkým opotřebením, které tady opravdu vydrželo bez problému fungovat celého 500 000. Vůz byl vybaven manuální šestistupňovou převodovkou, takzvanou MQ350, což je tříhřídelová převodovka určená pro motory do 350 Nm. S tou převodovkou už měl kdysi majitel problém. Začalo to dělat nějaké divné zvuky. Servis to vyřešil, a to byl překvapivě značkový servis, nikoli výměnou, ale opravou té převodovky. A ta oprava je naprosto kuriozní, když se podíváte na rozpis do servisní historie. Je tam spoustu práce, ale není tam vůbec žádný materiál. Jediný materiál, který tam autoservis musel přidat,
byla takováhle podložka, kterou si vyrobil. Tahle ta podložka sloužila k vymezení axiální vůle na hřídeli, kterou tady vidíme v tom obalu. A přitom celý problém těchto převodovek je v špatně namazaném drážkovaném spoji pro lamelu. Když se pak po něm lamela při sešlapávání a vyšlapávání spojky pohybuje, tak tu hřídel tahá dopředu a dozadu. A právě to je celá příčina všech problémů s těmito převodovkami. Nicméně, i tak se převodovka i s touhletou opravou, asi ve 250 tisících, se převodovka dožila dneška ve velmi dobrém stavu. Ani synchronizační spojky, co vidíte tady, nejsou opotřebené, nebo jsou opotřebené minimálně. A taktéž žádné opotřebení nevidíme na ozubených kolech. Nakonec, převodovku jsme neanalyzovali sami. Tohle to pro nás udělal Ivan Sixta, renomovaný odborník, jehož slova zde tlumočím. Pochválit musím také výfukovou soustavu. Podívejte se, na tom autě opravdu 10 let a půl milionu kilometrů přežil původní výfuk, který je nerezový. Ano, nerezový výfuk dneska mírně koroduje, ale jenom na povrchu, nikoli v hloubce materiálu. To, že je původní, dokládá nejenom servisní historie, ale i fakt, že zde nevidíme charakteristickou sponu. Totiž takto celý, jak ho vidíme, se ten výfuk nikdy do auta už v servisu nedostane. Tak se do něj dostane jenom při montáži na lince, dokud v autě není zadní náprava. V servisu pak při výměně ho zde uříznou a tam dají takovou značkou originální sponu. Zadní náprava na tom autě už byla příčinou jistého zhoršení jízdních vlastností a opotřebení pneumatik, kdy zadní kola měly nadměrné odklony a sklony k nestabilní geometrii. Silen bloky už jsou totiž různě unavené, překvapivě žádný z nich, a to ani ten u téhleté šikmé spěry, není zde utržený. Koroze, kterou vidíme, je už značná, ale ještě pohledová, to znamená neohrožuje pevnost té nápravy. Nicméně je znát, že je to korozí nejvíc namáhané místo na autě. Přitom veškeré třeba protikorozní opatření, které si na autech necháváme dělat nebo si je děláme sami, se obvykle zaměřují na karoserii. Tak tady vidíte, že prakticky na celé Octavii nejvíc razne ta zadní nápravnice, protože tam rotuje sůl od předních kol, neustále to jezdí ve slané mlze, málo kdy to úplně vyschne. Co se týče strukturální vady nějaké, tak tu zde máme taky. A jsou to prasklá zadní péra. Opět naprosto charakteristickým způsobem obě dvě stejně, kdy praskne poslední závit. Totiž v tomto prolisu spodního příčného ramene se trvale drží vlhkost a nečistoty, které pozvolna omílají protikorozní ochranu té pružiny a žína hlodají natolik, že prostě péro v posledním závitu praskne. Tady jsem si připravil dva ze tří chladičů. Na každém je něco zajímavého. Tohle je chladič klimatizace, který opravdu přežil celých půl milionu kilometrů. Vidíte ovšem, jak je ostřílený od posypových materiálů, třeba i hmyzu, prostě od všeho, co auto za jízdy nabere. Ale překvapivě to přežil, byť těsnost klimatizace už nebyla dobrá, za poslední rok z ní takřka úplně náplň vyprchala. Druhou zajímavostí, která naopak není samozřejmě nic, protože ona je ukrytá vzadu, ona už ostřelována není, tak druhou zajímavostí je mezichladič stlačeného vzduchu. Zatímco a v tom vidím obrovský pokrok dvojkové oktávky proti její první generaci. Neboť tenhle ten mezichladič je prostě daleko větší. Kdo si pamatuje na první generaci Octavie, tak tam byl jenom takový malý, ukrytý v podstatě v nadkolí, v rohu u předního kola. Tak tenhle ten větší je daleko vhodnější pro výkonné motory, neboť se tak rychle nepřehřeje a motor pak může po daleko delší čas poskytovat plný výkon. Jestli tomu autu je možné vůbec něco vytknout, si říkáte, no tak kromě toho praskání zadních pér bych viděl jako naprosto charakteristický problém s krokovými motorky automatické klimatizace. Při demontáži toho auta jeden nefungoval a i v minulosti v servisní historii se problémy s nimi opakují a jistě jsou známé. Ten krokový motorek je malá věc, její výměna však v některých případech může být obtížná. Ono jich tam asi 7 jsou na různých místech a někdy to vyžaduje sundat celou palubní desku. A hlavně, když vám prostě některý z těch motorků přestane fungovat, tak auto třeba v zimě netopí.
A to je opravdu ke vzteku, nic s tím neuděláte. Proto já říkám, ne každý z vás musí mít automatickou klimatizaci. Ta manuální má taky svoje výhody. Nemá tyhle motorky. Další slabinou vozu je provedení tlakových hadic, které jsou sice nesmírně jednoduché na montáž, to znamená, že při montáži se prostě narazí a jakoby to drží. Nicméně ten spoj není dlouhodobě stabilní. V podstatě tohleto osazení se časem opotřebí zmenšuje a ty trubky a hadice pak vystřelují. To se v historii toho auta stalo asi 5x. A kdo někdy měl dieselovou oktávku Core s trochu zvýšeným plnicím tlakem, tak ví, že je to poměrně časté. Než jsme to auto rozebrali, tak jsme si s ním i poměrně důkladně zajezdili. A v podstatě jsme pozorovali, krom jistého snížení výkonu, za což mohly ty ventily, tak jsme pozorovali škubání při ubrání a akceleraci. Motor sebou v silemblocích pod kapotou hýbal daleko víc, než je obvyklé. Paradoxně, dva hlavní silembloky toho motoru, na kterých on visí, to jsou ty, co jsou nahoře, tak ty byly v pořádku. Ale roztržení vidíme tady na reakční vzpěře převodovky. Tenhle ten silemblok opravdu po 500 000 kilometrech už je natržený a dovoloval agregátu větší pohyby tam a zpátky. Na tom cvakání měl svůj podíl paradoxně také drážkovaný spoj takzvaného vloženého řídele. Tahle ta převodovka používá řešení, kde jsou obě poloosy stejně dlouhé a jelikož samozřejmě převodovka u příčně zastaveného motoru je na straně, tak je tam vložený takovýhle hřídel, který zde má ložisko, co je přišroubované k bloku motoru a zde navazuje na převodovku a tady je takovýhle drážkovaný spoj. A tenhle ten drážkovaný spoj, když není důkladně namazaný speciálním poměrně tuhým mazivem k vymezení vůle, tak tu vůli má. A pak při přidání a ubrání plynu takhle cvaká.